Dobrý den, lidi. Vítám vás u nové série Uhelní youtubera. Takže, já jsem si tady připravil jednoho youtubera a vy toho musíte uhádnout a napsat ho do komentářů, jak se vedu, jestli jste to uhodli. Takže, ten youtuber není Čech. Hraje Pet Simulator. Začíná na D, končí na M a má přes 1 milion zhlédnutí. Jsem zvědavej, co napíšete.